mám pro vás dobrou zprávu. Zítra v neděli 12. února se na vás těšíme v lyžařském areálu Monínec. Samozřejmě parádní lyžování je na místě, to je jasná věc, tak si vám klidně lyže i s celou rodinkou. A když dojdete rozmít, tak se nudit taky nebudete, protože chystáme ukázky práce záchranářů a policistů, spoustu soutěží pro malé i velké a samozřejmě nebudou chybět i oblíbené písničky z vysílání Rádia Blaník. Mimo jiné v programu vystoupí i zpěvák Jarda Hypochondra. Tak se na vás těšíme. Zítra začínáme v 10 hodin dopoledne v areálu Monínec. Další informace na www.radioblaník.cz. Lyžování s Blaníkem na Monínci. Pohodové České rádio.